Já vás opět vítám při komentování tohoto zápasu v čtvrtfinále Loser Bracket. Vidíme, že druhou mapu si zvolili Kast jako domácí CPVL. Vidíme, jak to všechno dopadne. Každopádně hráči, že tak jsou, mají na této mapě, pokud chtějí pomýšlet na nějaký produktivní. Samozřejmě vidíme, že standardní sestava v řadách četak jsou dva scouti. Medic má Iberne, Crit Creek, zatímco Cavaliers hrají s Heavy. Dvě mají scouty, Demomenem a jedním Soldierem. Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3. Tak oba dva klany se teď pohrnou na střed, tak uvidíme, jestli to dopadne pro Cavaliers stejně dobře jako středy na předcházející mapě. Vidíme, že Fortnite si připsal velice důležitý kill, když zabil Dema Lecharge'a. Připojil k tomu i hned další kill, když zabil Soldiera Devila. Výborně, Fortnite. Strayda Zendel zabil scouty, vidíme, že oba dva scouti a tuším, že Demoman a Heavy jsou na straně Cavaliers. Mrtvý, Četax postupuje dopředu bleskově, obsazuje už, nebo začíná obsazovat už, chtěl obsazovat druhý bod, avšak tam stáli připravení Medic, který měl Ibr. Ti byli proti tomu, zabránili tomu, vidíme, že Spartan připsal kill na Kingu, Antik si připsal dva killy na, zabil Medica a Soldiera. Provedl to tam doopravdy velice dobře. Vidíme, že na straně Cavs úřaduje Heavy, ten si připsal teď tři killy dokonce a ten nejdůležitější byl právě na Medica Rokkose. Oba dva týmy tuším, že mají teď mrtvého Medica, ale hlal bych. Ne, takže Cavaliers mají Medica naživu, má 14% týbru, vypadá to nabíjejí, takže to vypadá, že jdou mít týbr rychleji. Rokos je teprve teď přichází z levé strany na dvojku. Doprovázen Soldierem, má 30% týbru. Dá se očekávat, že Soutiče, tak jsou se pokusí opět nějakou sebevraženou myslí. Vidíme, že Force postupuje celé krytí z levé strany. Nikdo si ho nepřijímá za to Medica, vynikající práce. Tudíž proč je tak opravdu velká příležitost tentokrát. Cavaliers mají mrtvého Medica. Heavy bez Medica to je... To je něco jako... Nevím, teď mě nepadá konkrétní přirovnání, ale samozřejmě. No, už víme, že... Ale zkušeně zareagovali a je asi debilně vyslyšel, jak jsem říkal, že Heavy bez Medica je víceméně na prd. Debil si šel běhnout Medica, aby aspoň nějakého Medica měli, ale vidíme, že Četax postupuje dobře, dodává Ibr. Avšak zatím mu to ovoce nepřináší. Připsal si, šel s ním málo killů, utrpěl velké ztráty, teď je naživu jenom Medic, který se snaží utéct, má půlkých několik málo životů, teď chtěl říct životů, ale to je procent, kolik má do Ibru. Cavaliers toho samozřejmě okamžitě užili, postupují dopředu a vypadá to, že kořistí a dvojku, ano, dvojka je pod jejich kontrolou. Vlastně tam opět postupuje. Jakoby Spy postupuje rovnou u nejničce. Na jedničku uvidíme, jestli se Četax podaří zabrat druhý bod, tak má téměř jistou výhru v tomto kole. No tak kluci, pojďte, ježišmarj. Takhle se to nepodařilo, Sportsnet je jediný naživu, číhá si na prvním pointu, nejspíš na medic, no. Vlastně nikdo není z Cavaliers živý, tak jenom, jo, Demomena. Takže spočíhal se na Demomena dvěma, zasahy ho. Poslal na onen svět, avšak dvojka už byla dobře bráněna. Škoda tohoto momentu, myslím si, že to Četax může
do budoucna velice velice vrát, že se na to podařilo. Pak dostanou kluci ode mě vynadá. Takže kavalej postupují na druhý bod, Tíťa se tam snaží se svým soldierem zabít medika, nebyl však úspěšný. Vynikající práci tam odvedl scout Antik. Prostě tak si uvidíme, že Vel a či já si to nemyslím, je scoutská mapa. Všechno důležité, co se doposavat na této mapě událo, tak toho stáli scouti. Připomenu jenom Antikovo zabití soldiera a medika. Slovo proplížení na první point zabití medika. A teď tato situace, která nám stala. Je vidět, že scout má na této mapě velký prostor a pokud se tím dobře umí a pokud to ten zvládá, tak že udělal nehorázné zlo. Vidíme, že tak má nabitý Iber postupuje dopředu, bude se snažit uskořit těžko. Vidíme, že postupí přímo na point, nikoli do prvního patra. Byli nuceni dát Iber, teď je důležité, aby s tím Iberem aspoň něco dali. Vidíme, že Strejda se snaží zabít Dinga. Nakonec se to povedlo Popovi. A však na druhou stranu scoutům Cavalier se podařilo zabít medika. Vidíme, že naživu ze strany Cavalier kolérně scouta Demoman. A dnes na něče tak se teprve teď rozpadli někteří hráči. Tak jsem zajímavý, jak to bude vypadat do budoucna. Zatím je Četak ve svých útocích tak napůl úspěšný a napůl impotentní. Vždycky jeden útok se podaří na velice slušné úrovni, zabije téměř všechny hráče, zabere point, postupuje dál do předu. A při dalších téměř všichni útočící hráči držou a musí vlastně zabírat zpět ten point, který už předtím měli. Stojí to síly, stojí to čas. Vidíme, že myslím, že Trax tam je. Ano, Trax proklouzl na dvojku a mám se mu podařilo zabrat. Avšak zavčasu se stihl vrátit Popa a vystavil mu stopku. Oba dva klany mají nabitý Iber. Teď to bude taková minim bitva, kdo ho dá dřív. Vidíme, že tak ho dá dřív. Valier se nakonec podařilo dobít před, jelikož že tak si nepohlídal. Zadní vrátka opět proklouzl. Tentokrát myslím, že to bylo Tíťa, tudíž Soldier. Vlak si připsal, tak scout, pardon. Vlak si připsal první kill právě na Čuťu. Četak zuberou rychle a teď to bere s úsměvem. Berou rychle zpět svoji trojku a dá se předpokládat, že jen co se uskupí, budou pokračovat ve svých útočných aktivitách dále. Hráči Cavalier tentokrát zvolili styl obrany vytaženou, neboli jsou vytaženi před pointem mezi oběma body, mezi trojkou a dvojkou. A snaží se tam teď Cavalitrax naprosto nekrytý postupoval proti medikovi. Možná kdyby měl, nechtěl říct, trošku lepší aim, to se omlouvám předem, kdyby trošku zlepšil, sklidnil mužku, že by to proti tak vypadalo na nebeto. Víme, že Cavalier postupují dopředu, dali Iber. Teď Medic a Heavy zabírají přední bod, Force na dvojce, možná zbytečně by dal vědět dopředu. Uvidíme, co tam Force udělá, pokud se podaří, že tak se jako nepodařilo zabránit druhý bod, byli tam dva scouti, mohli zabrat ten druhý bod, avšak se tak
se, jak už jsem říkal, nepodařilo stopnout zabírání na předním bodu. Teď dobrá práce ze strany Cavaliers, kdy připravili vše tak o oba dva stopny. A vynikající počin od Lečakra s svými rysikami zabil Rokose. Alert. The control point is being covered. The control point is being na další situaci, že tak trpí další ztráty. Mají tři hráče naživu, zatímco dva dokonce teď. Medika a Scouta, zatímco Cavaliers jsou kompletní. Téměř všichni byli na středu a teď postupují dál. Alert. The control point is being captured. Kterou tohle nám pozjistili. Hráči Čtrsu zůstali na svém prvním bodu, kde dobíjejí Iber. Nevypadalo by to pro Četrsu dobře, kdyby se teď Cavalierům povedl útok. A víceméně po 11 minutách handrkování, kdy Četrsu i stál několikrát před jedničkou a Cavaliers by tuto hru ztratil a Cavaliers by vyhráli. Myslím, že Cavaliers dali Iber, někdo stojí na Twitchu, Derek Rokot skvěle zareagoval, zapnul Iber, zabránil stahování, teď už zabránil, pardon, ne stahování, ale zabírání. Teď už se, protože tak vypadá trošku, druhý point se zabírá. Ale, uvidíme, jestli to stihnul, ano. Forsnet stihl, zabral druhý bod, protože na jedničce bylo velice, velice horko, obzvláště po prochopu Soldiera Četaxu, který tam měl Demomena, a Cavalierům už té předcházející akce moc nezbývalo. Byl to ovlásek, stačilo, kdyby se na chvilku nechráněný hráč Cavaliers postavil na poslední point a Četax by tento point ztratil. Avšak Fopa prokázal ze velké, vysoké kvality obrovskou dávku zkušeností a vypořádal se s tím na jedničku. Nemám moc co vytknout. Tentokrát se dá očekávat, že těmi aktivnějšími, těmi útočnějšími budou hráči Cavaliers, kteří dobíjejí Iber. Čekali i na takovém vysunutém útoku před druhým pointem na volném prostranství vidíme, že jeden ze scoutů od Cavaliers hlídá i vodu. Zatímco Čepetak víceméně drží své pozice, demotostikuje vlevo, jeden z toho, který je první patře, Medic se drží mezi Demem a druhým Soldierem. A Forsnet, jak už jeho zvykem, je příjemný a snaží se zabít Medika. Bohužel byl neúspěšný. Avšak i tak byli nuceni se Cavaliers stáhnout. Četak vzdal Iber, připsal si kill na Demomena. Teď vzdal Iber Cavaliers, zatímco Četak už skončil. Víme, že Cavalier cracky. Ano, nakonec zabil Medika Rokose. Pro jistotu stahuje se svým medikem na třetí bod. Cavaliers nemají kam spěchat, mají výhodu, budou mít výhodu Iberu. Počkají, až se jim vyrespawnou ostatní hráči. Zatímco Četax, který teď utrpěl ztrátu medika, to bude mít na sekundách a minutách velice těžké. Ale vidíte, že opět Četak se snaží vystrkovat růžky, útočit. Víceméně prohrát první mapu, nic neumu nezbývá. Cavaliers jsou ti, který de facto teď o nic nejde, můžou čekat. A Četak se ten, který musí hrát, který musí být nepříjemný a který musí přetavit své vnažení vody a získat na této mapě vedení. Víme, že opět scout si lahůdkově stotnul na Rokocovi, který udá se to
celý tento zápas trpí nedostatečným krytím a už několikrát to odnes. Cavaliers postupují dopředu, dá se očekávat, že svoji útočnou snahu promění i ze spodu, jelikož je tam Heavy s Medicem. A že tak se podpilo trošku jejich postup zdržet. Dokonce teď se Popovi podařilo i vyprovokovat Ibr. Tudíž teď bude malá výhoda opět na straně Chetaxu. Kde byl tam připsal si vrah na Demomena, ale Soldier Chetaxu back připsal další kill na Medica, Cavalier. A však i tak to mi teď Chetaxu těžký, protože jelikož byla stejná jako předtím na posledním bodě se sváděla obrovská bitva, zatímco scout Chetaxu byl na dvojce a modlil se, aby stihnul zabrat dříve, než se zabere jednička, to se mu i tentokrát povedlo, takže Chetaxu už podruhé jen tak tak uhájil. Uhájil svůj poslední bod a stav je i nadále po odehraných 18-17 minutách vyrovnaný 0-0. Stále bez bodu, uvidíme, kdo bude ten šťastnější. Vynikající práci tam teď předvedl Anty, když si připsal killy na oba dva scouty. Uvidíme, jestli toho Chetaxu nějak nevyužije, protože Cavaliers mají mrtvé oba dva scouty a Demomena. Myslím, že teď je příhodná doba na útok. Jsou tam dva scouty, který zadají 4-násobnou rychlostí, zatímco Medic a další hráči Clown Cavaliers jsou byli vzadu pointu, teď se stáhli úplně. Chetaxu se to podařilo zabrat. Cavaliers mají Ibr. Chetaxu mají Ibr. Oba dva klany hodili. Nevím, kdo přesně, myslím, že Cavaliers hodili dřív. Tak nakonec ne. A teď to bude opět bitva o střed. Bitva o střed zem. Oba dva klany mají tři mrtvé. Avšak na straně Chetaxu je mrtvý medic, což se nedá říct o Cavaliers, jejich medic má sice málo, teď tam na něj zlidu díral Forsne, avšak je naživu, má téměř 50% nabitý, 50% nabitý Ibr, takže se dá očekávat, že budu Cavaliers útočit. Medic! A Cavaliers nemají kam spěchat. Zbytečně místo toho, aby se jim stalo to, co se stávalo hráčům Chetaxu na předchozí mapě na Grenery, kdy víceméně v útoku všichni zemřeli a dobývání spíše, protože to bylo i na středu a pak Cavaliers postupovali víceméně bez problémů dále. Cavaliers radši se zkušeně stáhli, počkají na útok, vyčkají na ztráty soupeře. Oni budou ti, kteří hodí Ibr pozdě. Tak se i teď stalo. Ti se to udělali i scouti, kteří si počkali. Zabrali střed. Teď budou postupovat dále. Sice se jim tam snažil znepříjemnit jejich pozici scout. A poté i medic. Vidíme, že Rokosovi se nakonec podařilo nemožné. Přežil oba dva scouty. Jednoho sám upíchal a druhému vydatně pomohl Forsnet. Takže myslím, že teď vynikající práce Forsna, tak když byl tuším, že Soldier a Heavyho
A vrátím se k tomu, Rokosovi teď může něco více tak poděkovat, jelikož na sebe upoutal pozornost obou dvou skautů, kteří ho trestuhodně nebyli schopni dát. Tím pádem se zpomalil postup kavalíř, který dva skauti mohli vlastně nechráněně postupovat dále směrem na dvojku. A poté, co i nejenže je zpomalil, ale podařilo se i oba dva skauty eliminovat. Takže to je další šance pro Četak, avšak vidíme, že ten ji nevyužil, došlo opět k velkým ztrátám, v jednu chvíli byli jenom dva hráči na žlutu, kavalé z toho samozřejmě rychle využili, postupují na dopředu, zabírají. Teď vidíme, že Forsnet se tam si připsal důležitý skill a zabral střed, takže víceméně použil proti kavalíři vlastně taktiku, použili ji úspěšně, samozřejmě dal tím čas Četaxu zmobilizovat svoji obranu. Kavalíři zatím se museli stáhnout, vidíme, že Forsnet se nespokojil a škoda, smůla. Nespokojil se jim se ziskem jednoho pointu a postupoval dál směrem na dvojku. Četak samozřejmě rychle využívá, postupuje dopředu a snaží se ukořistit trojku, avšak bojím se, aby opět nějaký ze scoutů kavalíř braniče tak jsem nepláchnul a nezabral dvojku a pak by víceméně opět sám postupoval nekrytý na jedničku. To by mělo pro Četak katastrofální následky, ale vidíme, že zatím se nic podobného nestalo. Četak postupuje ve svém útoku, zabírá střed. A jestli se předtím chválil Rokose za to, že svému týmu pomohl a získal čas, tak teď musím vyseknout obrovskou pochvalu a obrovské absolutorium Forsnety, který zabral střed, přinutil kavalíř, aby se stáhli, i když měli velkou početní převahu, měli Ibr, šli víceméně na jistotu dobít druhý bod, že tak jsou. Tak Forstovi jedinému člověku se vlastně podařilo téměř nemožné, přinutil celý klan stáhnout a celý klan zatlačil, jeden scout zatlačil přes lidi do defensivy. Vidíme, že situace postoupila až tak daleko, že Cavaliers se byli nuceni stáhnout až na jejich vlastní dvojku, zatímco vše tak nepříjemně vytahuje všichni, útočí, je aktivní. Tak doufám, že své útočné stažení přetaví i zisk tohoto bodu, jelikož takhle už se oba dva týmy handrkují téměř 23 minut, což jsem toho nezažil. Vidíme, že na pointu, na druhém pointu kamery jezdí teď Heavy a Mrik. Pardon, jestli jsem nezmínil. Teď už zcela jasnou, informaci, že Četak změnil taktiku výborně! Pardon, neudržil jsem se. Tak tady... Forstovi se teď podařilo zabrat první bod a Četak vede 1-0, což mi udělalo obrovskou dost, kdyby tento montář měl být správně. Objektivní a neutrální, tak v žádném případě ode mě nečekejte žádnou objektivitu a neutralitu. Takže ještě jen dopovím to, co jsem předtím měl rozkouslé, že tak už asi 10 minut změnil, předtím měl takový kus nehré na dva soldiery, celty Heavyho zareagoval tak na stavu Cavaliers a vidíme, že Popovi Heavy vyloženě sedí, točí to s ním stejně dobře jako točí s Brznář. Zdravím Červa, jelikož on je koncert této vlášky. A vím, že se dostat bude ostřed. Na obou dvou stranách jeden první. Na straně Četaxu je to Sebever Sport. A na straně Cavalier už ty mrtví si vývají a to exponenciální řadou, jelikož jsou mrtví právě všichni. A Četaxu se podařilo to, co se pravidelně dařilo Cavalier na předcházející mapě, když zabil všechny jejich hráče. Vidíme, že scout zabírá trojku, zatímco Heavy Medic postupují dopředu.
na dvojku a však zjistili, slyšeli tam dema, tak se radši stáhli. Nemá cenu zbytečně riskovat mediku při podkor, když budou mít výhodu Ibru. Dá se předpokládat, že teď tak zautočí vysokou silou, využije výhody Ibru. Zatímco od Cavalier se dá čekat, že se to nezačil dořít, ale už to stalo. Takže jejich scouti, jak už to dnes udělali několikrát, se pokusí poklouznout obraně, nebo spíš útoku, útočnému vojiče taxu a tedy pokusí se dostat na trojku, kde by mohli zabrat point, víceméně něco podobného, jako předtím udělal té hodně dlouhé, spíš 17 minut, možná i více, Forstner. Víme, že jeden ze scoutů, že taxu se pozemil, opět se pokusil zabrat samotný druhý bod, avšak kavalíři tam byli přesilé a byli na něj připraveni. Antiklí dá vodu, víme, že jeden ze skautů kavalíři se snaží uplápnout vodou, aby zabral trojku, jenže Antiklo nebyl schopen zastavit účel, avšak určitě to může už zahlásil, takže hradiště tam určitě dobře vědí, nebo by aspoň pětičně, protože to nevypadá, že se kavalí zabírá a skoro to mám, věřím tomu. Tak podívejte se, co to děje. Dítě v Pragu je v Horse, to jsem dlouho nezažil. Avšak, že tak jsem se podstřelilo, co to je v pohodě, obsadí druhý bod a jde na nechráněný první bod a ten pro sebe urval velice zlatý působem. Vede 40 vteřin. Tak když jsem na začátku utkání říkal, že dodám, tak teď už jim asi udělali za to, co předvedli. Protože opravdu to byl skvělý výkon. A zajímalo by mě, jak to bude na třetí mapě. Těžko se říct, koho favorizovat, každopádně si to rád komentuji a doufám, že nebudu nucen na tento zápas nastoupit, protože je to pro mě mnohem horší, než kdybych byl přímým aktérem tohoto zápasu. Musím říct, že se klepu mnohem, kdybych samotný hrál, ale ještě tak to musím dát Iber, jelikož Lecharger skvělými stykami, skvěle mířenými stykami zatýl na medika, ten musel zapnout Iber, sice se běhu Vibru podařilo působit kavalíru značné ztráty, avšak, možná to nebude stačit, vidíme jeden soldier, no tak nakonec, nevídaná situace, na obou stranách všichni mrtví. Doktor! Takhle to vypadá, když si kluci hrají. Takže, pro všechny nevěřící, možná jsme, možná jste, nebudu říkat, že já jsem mezi ně taky patřil. Četak z poté drtivé porážce 5-1 na Granary odepisovali předčasně. Vidíme, že tento tým, který momentálně není ve svém nejsilnějším možném složení, má obrovskou sílu, jak morální, tak i herní. Samozřejmě jsou tam individuality, jako třeba Forsnet, Fopa, bývalý hráč, klanu Water, Weapons of the Rebellion samozřejmě. Vycházející hvězdička, Strayda Zendel, česká jednička na poli mediku, Rokos, dále tam Pop, Jizist, dnes už již neexistující klanem Defiant, King Blood, a teď to bere výbraně tvoje, Jizist Defiant, vycházeli tak silní hráči, jakými jsou Ivogor, právě Rokos je zmiňovaný, Tarkilo. No a samozřejmě nemůžeme zapomenout na toho šumna Antika, který přišel po té, takže tak si myslím, že pokud zvládne tento zápas a pokud se dále nebude patřit k dalšímu na ty. Alert! Vidíme, že ten kavalír ještě skorigovali stav na 2-1. Moc nevěnoval komentování, přes jen 40 vteřin do konce, byla to jen kosmetická úprava výsledku,
stav 1-1, bude se hrát třetí mapa, to bude to důležitý. Tak, hráči si zájemně vyměnili, a já se těším. Yes! Yes!